teď jde na skoro až sci-fi příběh. Harry Styles pomohl na výsluní jednomu kytaristovi, který se jmenuje Mitch Rowland a ještě donedávna pracoval v pizzerii. Ve volném čase totiž skládal s Harrym písničky na jeho novou desku. Navíc s ním hraje v kapele. Mitch tedy už olivy, mozzarellu a žampiony řešit nemusí. Je z něj milionář. Ještě během nahrávání desky ale odbíhal do pizzerie.